Já bych jenom chtěl říct před začátkem tohoto utkání pár slov historické události, která se stala zhruba před měsícem na hřišti Rout Ostrava. A budu teďka mluvit Pavlu Buckýmu, který odpálil 150. home run v historii české extraligy. Myslím si, že tohle je počin, který se možná nikomu nepodaří překonat. A proto bych mu chtěl hrozně pogratulovat za sebe, za všechny spoluhráče, za celou organizaci Draků Brno. Věřím, že mu gratuluju i za širokou baseballovou veřejnost. A 150 home runů je jenom logické vyústění toho, jakou měl Pájo úžasnou kariéru. Vím, že tě gratulací bude letos hodně, Pájo, ale ještě víc než ti pogratulovat, bych ti chtěl hlavně poděkovat. Poděkovat ti za to, že jsi 30 let tváří českého baseballu, že díky tvým jménu je baseball v České republice, v Evropě a na světě vnímaný tak, jak je. Ale je ti chci poděkovat k tomu, že jsi člověk, kterýmu generace mých hráčů, mých vrstevníků zhlížela. Jo? Věřím tomu, že tady na tom hřišti stojí plno lidí, kteří to cítí úplně stejně. Jádro české reprezentace se tady dělá s těma hráčem a jenom MG. A proto ti chci za to strašně poděkovat, že jsi byl ikonou a pořád jsi ikonou českého baseballu. A chtěl bych ti tady předat tričko, jenom takovou upomínku. A chtěl bych ti opravdu poděkovat za to, že můžu být tvůj blízký přítel, že můžu se hrát baseball. A hlavně, že jsem mohl hrát baseball, že to právě musí být. Po poradě na domácí nedělu, že zápas začít.